jaký je plán? No, teď udělám limonádu, já udělám. Já jdu na sečetce a teď zapnu počítače. Ty jo, konečně pátek. Že jo? Už nebudeme muset do té hrozby školy. Tak na pátek a nahoru. Jo, porazil jsem tě, už mám 58. level. To není fér, jsi měl meč, s tím porazíš každýho. Ty jsi ho taky mohla mít, kdyby ses nekoupila lektvar síly. To ne, Ripley Proud, máš skore. My můžeme ještě hrát, máme notebooky. No jo, ale máte super to celé. Ne! Taky se vám vyplivý, to říkám. Co teď? Jdeme se dívat na televizi. Tak dobře. Tak. Co? Hej, nechci nic říkat, ale já si myslím, že televize je taky na elektřinu. Všechno je na elektřinu. Jo, vy tady máte klavír? Jo, proč? No, na ten se dá taky hrát. A ty na něco umíš? No. No, nevím. Ale můžu to zkusit. A co ty? Ty na něho taky něco umíš? Můžu to zkusit. Tak jo. Nástroj se mi líbí. Budeme na něho trénovat. Tak jsme tu. Jaký je plán? No, teď pro limonádu tedy pro čipsy a já. Proč hraješ na klavír? Protože se mi ten nástroj líbí a zamluvá se mi. Já jsem na něho vlastně chtěl hrát jak živo. Jak dlouho hraješ na klavír? Asi 4 roky. Tak dlouho. A baví tě to? K
čemu ti hraní na klavír pomohlo? No, určitě ve škole, že už vlastně znám ty základy z hudebky a taky ve zpěvu, že si můžu zahrát doprovod.